Vážení a milí posluchači, po krátké pauze vám opět přeji pěkný a příjemný podvečer ze studia Berlín Svobodného rádia. No a protože jsme měli teďkon se studiem Berlín menší výpadek, tak se nám nahromadily zprávy, tudíž přejdeme hned k aktuálním a zajímavým geopolitickým zprávám. Rusko vyhostilo britské diplomaty. Putin varuje před válkou s NATO kvůli západním zbraním. Rusko vyhostilo šest britských diplomatů s obviněním ze špionáže. Tento krok přichází ve chvíli, kdy se světoví lídři, britský premiér Keir Starmer a americký prezident Joe Biden, scházejí v Bílém domě k jednání o povolení Ukrajině používat západní zbraně dlouhého doletu k útokům na cíle hluboko na ruském území. No a Putin vydal dosud nejostřejší varování. Ruský prezident Vladimír Putin v předvečer této schůzky vydal dosud nejostřejší varování. Upozornil, že pokud Ukrajina využije západní rakety k útokům na Rusko, bude to považováno za přímé zapojení NATO do války. Putin uvedl, že takový krok by změnil samotnou podstatu konfliktu a Rusko by muselo odpovídajícím způsobem reagovat, jak informuje The Washington Post. Ruská federální bezpečnostní služba FSB obvinila britské diplomaty z vyhrocování politické a vojenské situace na Ukrajině a tvrdí, že ohrožují bezpečnost Ruska. Britské ministerstvo zahraničí však tato obvinění označila za nepodložená a prohlásilo, že se neomlouvají za ochranu svých národních zájmů. Starmer na Putinovy hrozby reagoval vyjádřením, že ruská invaze na Ukrajinu byla nezákonná a že Ukrajina má plné právo na sebeobranu. Zdůraznil, že Británie neusiluje o konflikt s Ruskem, ale zároveň trvá na podpoře Ukrajiny. Polský premiér Donald Tusk zlehčoval Putinovy hrozby a uvedl, že odrážejí obtížnou situaci, ve které se Rusko na frontě nachází. Navzdory předchozím varováním Rusko často nezasáhlo, když Ukrajina překročila červené linie, jako například při dodávkách západních stíhaček. Nicméně tentokrát mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov zdůraznil vážnost Putinova varování, když uvedl, že jde o jednoznačný signál adresovaný západním zemím. Zelenský přitom nadále požaduje západní rakety k útokům na Rusko. Zároveň se válka, která byla původně plánována jako rychlá operace, změnila v dlouhý a krvavý konflikt. Podle odhadu britské zpravodajské služby Rusko ztratilo více než 610 tisíc vojáků, kteří byli zabiti nebo zraněni. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský nadále naléhá na západní spojence, aby Ukrajině poskytli větší svobodu v používání západních raket k útokům na ruské vojenské cíle. Například ale německý kancléř Olaf Scholz toto důrazně odmítá. Britská vláda také obvinila Rusko z eskalace války tím, že dováží iránské balistické rakety, které Moskva používá proti ukrajinským cílům. FSB uvedla, že vyhoštění britských diplomatů je odpovědí na nepřátelské kroky Londýna a tvrdí, že diplomaté se zapojili do špionáže a sabotáže. No a situace na Ukrajině zůstává vyhrocená a jak Putinova nová varování naznačují, možnost eskalace mezi Ruskem a NATO se stále více přibližuje. Zákon o sebeurčení třikrát více lidí chce změnit své pohlaví. Počet lidí žádajících o úřední změnu pohlaví v Německu výrazně překonal očekávání německé vlády. Před přijetím zákona o sebeurčení, který vstoupí v platnost 1. listopadu 2024, vláda odhadovala, že každý rok podá v Německu žádost přibližně 4 000 lidí. Skutečná čísla však ukazují, že až 15 000 osob chce tuto změnu provést, což je třikrát více, než se původně předpokládalo.
Mezi žadateli tvoří přibližně 5% nezletilé děti, které mají stejně jako dospělí možnost podat žádost. Ti, kteří jsou zákonem ovlivněni, se mohou registrovat už od 1. srpna 2024. Po registraci na matričních úřadech následuje 3měsíční čekací doba, po které je možné úřední změnu pohlaví definitivně provést, jak informuje německý deník Die Welt. Podle dat z německého časopisu Der Spiegel, který analyzoval údaje z 53 obcí v celé zemi, připadá v Německu průměrně 1,8 registrace změny pohlaví na 10 000 obyvatel. Ve větších městech, jako jsou Berlín a Mnichov, je počet žádostí vyšší a dosahuje 2,5 registrace na 10 000 obyvatel. Menší města a předměstí mají stejné hodnoty jako celostátní průměr, zatímco ve venkovských oblastech je počet žádostí nižší, přibližně 0,9 registrace na 10 000 obyvatel. Zajímavostí je, že mezi východním a západním Německem nejsou v tomto směru žádné rozdíly. No a každý, kdo mění pohlaví, si musí zvolit nové křestní jméno, pokud to jeho staré neodpovídá novému pohlaví. Zhruba 97% žadatelů tuto změnu také plánuje provést. Tato čísla naznačují, že zájem o změnu pohlaví je v Německu vyšší, než se očekávalo, což zřejmě vyvolává diskuze o tom, jak se společnost na tyto změny připraví a jak budou úřady zvládat rostoucí počet žádostí. Maďarsko chce vozit ilegální imigranty do Bruselu. Spor Maďarska s Evropskou unií se ohledně migrace stupňuje. Maďarsko zvýšilo tlak na Evropskou unii ve sporu týkající se migrace a představilo flotilu autobusů, které by podle vlády mohly sloužit k přepravě migrantů do Bruselu. Tento krok přichází jako reakce na možné budoucí donucení Maďarska, aby vpustilo nelegální migranty na své území. Maďarská vláda tvrdí, že od roku 2015 její pohraniční plot na jižní hranici zabránil vstupu přibližně 1 milionu lidí do Evropské unie. Zemi byla však nedávno Evropským soudním dvorem uložena pokuta ve výši 200 milionů eur za nedodržování unijních pravidel. Soud nařídil pokutu za to, že Maďarsko odmítlo přijímat migranty podle unijních kvót. Toto rozhodnutí vyvolalo v Maďarsku silné pobouření. No a Maďarsko se samozřejmě rozhodnutí soudu brání. Bence Retváry, státní tajemník maďarského ministerstva pro lidské zdroje, na tiskové konferenci uvedl, že Maďarsko nehodlá pokutu zaplatit a odmítá rozsudek jako pokus o politický nátlak. Podle něj nejde o právní rozhodnutí, ale o snahu donutit Maďarsko změnit svou migrační politiku. Citát: Maďarsko bude i nadále chránit své hranice a tím i vnější hranice Evropské unie, prohlásil Retváry. Zároveň obvinil unijní instituce z pokusu zbavit členské státy schopnosti chránit se. K tomu dodal, že migrace představuje vážnou bezpečnostní hrozbu, kterou organizují kriminální skupiny. Retváry dále tvrdí, že západoevropské vlády považují migraci za čistě logistický problém, což podle něj vede k tomu, že pašeráci lidí rozhodují o tom, kolik migrantů vstoupí do Evropy. Maďarsko tak nadále trvá na své odmítavé politice vůči migraci, zatímco mnozí politici na západě Evropy usilují o větší integraci. Starosta Bruselu Filip Klos varoval, že plány Maďarska na přepravu migrantů by mohly výrazně narušit každodenní život ve městě. Maďarská vláda však i přes tyto výhrůžky zvažuje podání protižaloby k Evropskému soudnímu dvoru, aby získala náhradu nákladů spojených s ochranou svých hranic. Na mezinárodní scéně se k tématu vyjádřil i maďarský premiér Viktor Orbán,
který na fóru v Itálii znovu kritizoval evropskou migrační politiku a navrhl, aby Maďarsko z ní vystoupilo. Orbán považuje migrační politiku EU za nefunkční a tvrdí, že přináší více konfliktů než řešení. Maďarsko tedy pokračuje v tvrdém postupu proti migraci, a to i za cenu napětí s evropskými institucemi a pokud. Spor mezi Budapeští a Bruselem tak nadále eskaluje. No a nyní se podíváme do Rakouska. Nadcházející volby v Rakousku totiž mohou způsobit doslova politické zemětřesení. FPÖ na cestě k vítězství ve volbách v Rakousku. FPÖ známá svou přísnou protiimigrační politikou, má v průzkumech značný náskok před zavedenými stranami ÖVP a SPÖ a poprvé po desetiletích by mohla jednu z těchto dvou stran vyřadit z vlády. Rakousko čekají 29. září parlamentní volby, no a zemi politické zemětřesení. Podle posledních průzkumů vede Svobodná strana Rakouska pod vedením Herberta Kikla o 10% bodů před svými dvěma hlavními soupeři, tedy vládní ÖVP a opozičními sociálními demokraty. No a důvody úspěchu FPÖ. Podle průzkumu Institutu pro výzkum veřejného mínění INSA by FPÖ mohla získat 31% hlasů, zatímco SPÖ 21% a ÖVP, která je od roku 2017 ve vládě, jen 19%. Pro obě takzvaně tradiční strany by to byl nejhorší výsledek od konce druhé světové války a FPÖ by mohla získat největší volební výsledek od roku 1999, kdy získala 27% hlasů. Informuje o tom Zoltán Kótás na stránkách The European Conservative. Politologové vidí hlavní důvod úspěchu FPÖ v jejím tvrdém postoji k migraci. Zatímco zpočátku volební kampani dominovala jiná témata, jako inflace a změna klimatu, po zmařeném teroristickém útoku na koncertě Taylor Swift ve Vídni se pozornost přesunula na terorismus a migraci. Navzdory snaze kancléře ÖVP Karla Nehammera prezentovat se jako tvrdý odpůrce nelegální migrace se zdá, že FPÖ se v této otázce těší větší důvěře voličů. FPÖ slíbila, že v případě volebního vítězství přijme drastická opatření proti nelegální migraci. Mezi ně patří okamžité pozastavení žádostí o azyl, zavedení skutečného systému ochrany hranic a důsledná deportace odmítnutých žadatelů o azyl. Cesta k moci však pro FPÖ pravděpodobně povede pouze přes koalici s ÖVP, protože ostatní strany projevily jen malou ochotu spolupracovat s touto pronárodní antiglobalistickou stranou. Taková koalice by však mohla znamenat, že se FPÖ bude muset vzdát některých svých nejtvrdších postojů. Předseda Kikl v rozhovoru naznačil, že za preferovaného koaličního partnera považuje ÖVP, ale nevyloučil spolupráci se sociálními demokraty, pokud ve straně převládnou rozumné síly. Nadcházející volby mohou pro Rakousko znamenat zlom, neboť FPÖ je na pokraji historického volebního vítězství. Uvidíme však, zda budou schopni své sliby realizovat v nadcházející koalici. A nyní z Rakouska do Itálie. Za Salviniho se zde postavila i Meloniová. Salvini totiž čelí 6letému trestu za blokování vylodění migrantů. Italská prokuratura požaduje 6letý trest vězení pro vicepremiéra Mattea Salviniho, a to kvůli jeho rozhodnutí v roce 2019 zabránit vylodění migrantů v italském přístavu. Salvini
Tehdejší ministr vnitra se brání, že jeho jednání bylo v zájmu obrany země. 6 let vězení za blokování vylodění a obranu Itálie a Italů – šílenství. Bránit Itálii není zločin a já se nevzdám ani teď, ani nikdy, prohlásil Salvini. V roce 2019 zabránil španělské lodi Open Arms, provozované nevládní organizací, se 147 migranty na palubě přistát v italském přístavu Lampedusa. Loď zůstala několik týdnů na moři, což vyvolalo ostrou kritiku ze strany humanitárních organizací. Salvini však ve své obhajobě uvádí, že loď měla jiné možnosti. Cituji, tato španělská loď odmítla vylodit nelegální přistěhovalce ve 2 přístavech, které ji Španělsko poskytlo, a dokonce odmítla pomoc vojenské lodi vyslané španělskou vládou. Prokurátoři tvrdí, že lidská práva mají přednost před státní suverenitou. Citát, mezi lidskými právy a ochranou státní suverenity musí v našem naštěstí demokratickém systému převážit lidská práva, uvedl prokurátor Gary Ferrara. Soud bude rozhodovat, zda Salviniho jednání bylo oprávněné, nebo zda jde o zneužití pravomoci a zbavení svobody migrantů. Salviniho podpořili také jeho političtí spojenci. Premiérka Giorgia Meloniová kritizovala postup prokuratury. Cituji, je neuvěřitelné, že ministr italské republiky riskuje 6 let vězení za to, že vykonává svou práci při ochraně hranic země, jak to vyžaduje mandát, který obdržel od občanů. Salvini připomíná, že jeho tvrdá opatření vedla ke snížení počtu nelegálních vylodění. V roce před mým nástupem do funkce bylo zaznamenáno 42 700 nelegálních vylodění. Během mého působení na ministerstvu vnitra se počet příjezdů snížil na 8691. Rozsudek v tomto případu má být vynesen v následujících týdnech, ale Salvini se již nechal slyšet, že se případně odvolá. Rusko reaguje na akce Západu. Rusko přezkoumává svou doktrínu jaderných zbraní. Rusko změní svou jadernou doktrínu na základě analýzy války na Ukrajině a souvisejících kroků Západu. V rozhovoru pro agenturu TASS to řekl náměstek ruského ministra zahraničí Sergej Ryabkov. Jak již bylo zmíněno, práce na revizi doktríny značně pokročily a existuje jasný záměr provést úpravy. Tyto úpravy jsou mimo jiné důsledkem přezkoumání a analýzy nedávného vývoje konfliktu, včetně všeho, co souvisí s eskalací našich západních protivníků v souvislosti se speciální vojenskou operací, řekl Ryabkov agentuře TASS. No, Ryabkov dále zdůrazňuje, že současný dokument se dokončuje, ale že je ještě příliš brzy na to, aby bylo možné uvést přesný časový rámec dokončení prací. Citát, časový rámec dokončení je poměrně složitá otázka. Uvážíme-li, že se jedná o nejdůležitější aspekt naší národní bezpečnosti. Ruský prezident Vladimír Putin v minulosti prohlásil, že ruská jaderná doktrína je živý dokument, což znamená, že může být v případě potřeby změněna. Ruská hlava státu zároveň zdůraznila, že Moskva předpokládá, že k výměně jaderných zbraní nikdy nedojde. No a ke zhoršení situace došlo kvůli krokům Západu. Ryabkov již dříve upozornil, že kroky Západu zvyšují potřebu aktualizovat ruskou jadernou doktrínu tak, aby odpovídala současným požadavkům. Podle předního ruského diplomata zahraničně politickou situaci značně zhoršily kroky USA a jejich spojenců a Moskva neustále analyzuje,
nakolik její dokument o jaderném odstrašení odpovídá právě těmto výzvám. Podle současné jaderné doktríny z roku 2020 může Rusko použít jaderné zbraně, pokud je nepřítel použije takové nebo jiné typy zbraní hromadného ničení proti Rusku nebo jeho spojencům, pokud existují ověřené informace o jaderných útocích proti Rusku nebo jeho spojencům, pokud nepřítel zaútočí na zařízení nezbytná pro jadernou reakci a v případě konvenčního útoku na Rusko, pokud je ohrožena existence státu. Tak a nyní se podíváme do Brazílie, ale ta zpráva souvisí i s Evropskou unií. Jak hodnotový Západ zavírá lidem ústa. Brazilský prezident nechal zablokovat sociální síť X. V Brazílii probíhá vážný střet mezi prezidentem Luizem Ináciem Lulou da Silvou a Elonem Muskem, majitelem platformy X, dřívější Twitter. Tento konflikt symbolizuje širší boj o svobodu projevu nejen v Brazílii, ale i v dalších částech světa. Prezident Lula a jeho spojenci podnikli kroky, které výrazně omezují možnost volné komunikace v zemi, což vyvolává odpor nejen u brazilských občanů, ale i na mezinárodní scéně. Lula se rozhodl zablokovat platformu X v Brazílii, což vyvolalo ostré reakce. Podle kritiků je tento krok součástí širšího úsilí potlačit svobodu projevu a zajistit kontrolu nad médií. Pod vládou prezidenta Luly svoboda projevu je v Brazílii od nástupu levicově extremistického prezidenta a jeho noshledu k moci minulostí. Platforma X se stala klíčovým nástrojem pro ty, kteří se staví proti vládě, včetně příznivců bývalého prezidenta Jaira Bolsonara. Jejich hlasy jsou nyní systematicky potlačovány. Hlavní soudce nejvyššího soudu Alessandre de Moraes, blízký spolupracovník Lully, nařídil zablokování účtů, které jsou spojeny s bolsonárovými příznivci. Když Elon Musk odmítl splnit požadavek na cenzuru těchto účtů, byla společnosti X nařízena pokuta, kterou Musk samozřejmě nezaplatil. Tím se celý konflikt jen přiostřil. Brazilský telekomunikační regulátor Anatel, vedený Lucianou Santosovou, hrozí Muskově společnosti dalšími sankcemi. Citát: X je nejpoužívanějším zdrojem zpráv v Brazílii. Je to to, co lidé chtějí, reagoval Elon Musk na vzniklou situaci. Musk také kritizoval brazilského prezidenta a jeho spojence s nadsázkou je přirovnal k padouchovi z Harryho Pottera, když napsal: nyní tyran Voldemort ničí právo lidí na svobodu projevu. Navzdory těmto restrikcím se mnoho Brazilců nenechalo zastrašit. Pokračují v používání platformy X prostřednictvím VPN, což jim umožňuje obejít vládní blokaci. Socialistická vláda za to hrozí pokutami až 8000 eur, což však nezastavilo masové používání této technologie. Cenzura v Brazílii není izolovaný problém. Ve stejném týdnu, kdy byla zablokována platforma X, byl ve Francii zatčen zakladatel a šéf messengerové služby Telegram Pavel Durov. Tento zásah je podle některých komentátorů součástí širší koordinované kampaně proti demokracii a svobodě projevu, která ohrožuje základní práva na Západě. Soudce Alessandro de Moraes, který stojí za blokaci platformy X, nadále čelí odporu. Brazilští senátoři Cleitinho a Girao oznámili, že plánují požádat o jeho odvolání z funkce. Tento krok následuje po de Moraesově rozhodnutí
zakázat v Brazílii používání služby X, což mnoho lidí považuje za totalitní omezení svobody projevu. Elon Musk de Moraese tvrdě odsoudil, když ho označil za absolutního zločince nejhoršího druhu a obvinil ho z cenzury a porušování svobody projevu. Varování pro další země. Evropské tendence omezovat svobodu projevu. Situace v Brazílii je varováním pro další země. V Evropě se již objevují podobné tendence omezovat svobodu projevu pod záminkou boje proti dezinformacím. Všichni si jistě vzpomeneme na rozhovor, který poskytla bývalá eurokomisařka paní Jourová pro Český rozhlas, kde v tomto rozhovoru nevyloučila zákaz platformy X i na úrovni Evropské unie. Velmi diskutovaným tématem je korespondenční volba, která se nedávno schválila i v České republice. Německo nám ukazuje manipulace v korespondenční volbě. Proběhlo vše při korespondenčním hlasování v Sasku správně? Poslanec AFD Lars Kupy upozorňuje na skutečnost, že v Německu již došlo k několika případům manipulace s korespondenčními hlasy. V České republice byla korespondenční volba uzákoněna teprve nedávno. Jak může docházet k manipulacím při korespondenční volbě, ukazuje právě sousední Německo. V Drážďanech byly objeveny četné zmanipulované volební dokumenty. Podle deníku Bild jsou hlavními podezřelými zaměstnanci pečovatelské služby a pošťáci. Již v roce 1980 odhalil Der Spiegel, že členové CDU lovili hlasy v domovech důchodců. Poslanec AFD Lars Kupy vysvětluje celou situaci následovně. V Německu již došlo k několika případům manipulace s korespondenčními hlasy. Proto jsme již před lety upozornili na způsoby, jak manipulaci stížit. Po posledním útoku na demokratické hlasování a prudkém nárůstu korespondenčního hlasování musí CDU konečně něco podniknout. Znovu žádáme o zřízení zvláštních volebních okrsků, mimo jiné v domovech důchodců a pečovatelských domech v Sasku. Senioři musí mít možnost sami vložit hlasovací lístek do volební urny a nevyužívat cizí pomoc. Vyzýváme také k průběžnému číslování volebních lístků a monitorování volebních schránek prostřednictvím webové kamery. Tím se stíží možnost manipulace s volbami. Zásadním problémem korespondenční volby se stala úloha takzvaného prostředníka. V případě Saska jsou to prostředníci pošťáci a pracovníci sociálních služeb. U zahraničního korespondenčního hlasování schváleném vládou Petra Fialy by jako prostředník fungovala v korespondenční volbě například pošta a v podstatě kdokoliv, kdo by hlasovací lístek poštou zaslal. Tak jakoby se na koronavirovou pandemii již zapomnělo, nyní se ale zejména v Německu toto téma otvírá, a to z celá jiného úhlu pohledu. Můžeme to nazvat z úhlu pohledu politické korupce. Robert Koch Institut totiž čelí kvůli pandemii obrovskému skandálu. Politické ovlivňování Robert Koch Institutu mělo dopad i na pandemickou politiku v České republice. Správní soud v Osnabrücku nedávno učinil zásadní krok, když přerušil žalobu zdravotní sestry, která napadla povinnost očkování v zařízeních během pandemie. Případ byl postoupen Spolkovému ústavnímu soudu, aby posoudil, zda byl paragraf 20a zákona o ochraně před infekcemi v souladu s ústavou.
Základem tohoto kroku je zpochybnění nezávislosti rozhodnutí Institutu Roberta Kocha během pandemie. Prezident Robert Koch institutu Lars Schade během soudního jednání přiznal, že rozhodnutí o klasifikaci rizik, která byla základem pro zavádění opatření během pandemie, byla do značné míry ovlivněna politickými směrnicemi. Schade uvedl, že klasifikace rizik byla považována za manažerskou záležitost a nikoliv za vědeckou otázku. Vysvětlil, že Robert Koch institut dostával pokyny přímo od spolkového ministra zdravotnictví, včetně tehdejšího ministra Jense Špána, který například ovlivnil rozhodnutí o zachování vysokého rizika šíření nákazy. Tato skutečnost vyvolává závažné otázky týkající se vědecké nezávislosti Robert Koch institutu. Interní dokumenty organizace ukazují, že vědecká svoboda byla v mnoha případech omezena, což potvrzuje i interní směrnice z ledna 2022. V ní bylo uvedeno, že politická rozhodnutí mají přednost před čistě technickými doporučeními, jak informuje německý zpravodajský server News. Dalším významným zjištěním je, že podle Schadeho neexistuje žádný důkaz o příčinné souvislosti mezi povinným očkováním a snížením šíření infekce. Přesto se povinné očkování projednávalo ve spolkovém sněmu na jaře 2022. Schade přiznal, že RKI sledovalo stav očkování, ale nezkoumalo, zda povinné očkování vedlo ke snížení přenosu viru. Z rozhovoru také vyplynulo, že v některých případech došlo k rozporu mezi odbornými doporučeními a politickými rozhodnutími. Schade uvedl, že politická rozhodnutí měla v některých situacích přednost před vědeckými závěry Robert Koch institut, což vedlo k tomu, že některé vědecké studie byly ignorovány nebo upraveny. Jedním z klíčových argumentů pro povinné očkování byla tvrzení o jeho účinnosti v ochraně ostatních lidí před nákazou. Schade však přiznal, že studie, které byly původně použity k podpoře očkování, se zaměřovaly spíše na ochranu proti symptomatickému onemocnění než na přenos infekce. Tím se oslabila argumentace, že očkování slouží jako ochrana před šířením nákazy, což mělo dopad na základní práva občanů, kteří byli povinně očkováni. No a Babišova vláda s Robert Koch institutem úzce spolupracovala. Robert Koch institut patří ve svém oboru mezi světové autority, nebo alespoň do nynějška tomu tak bylo. Roman Prymula, epidemiolog a tehdejší ministr zdravotnictví ve vládě Andreje Babiše již v říjnu 2020 přiznal, že vychází ze závěru americké CDC a ze závěru Robert Koch institutu. Tato zpráva ukazuje, jak další konspirační teorie po 2 letech životnosti skončila a přeměnila se na pravdu. Nyní se podíváme do USA na korupci na nejvyšší politické úrovni. George Soros financuje a kontroluje řadu amerických státních zástupců. Nová zpráva konzervativní mediální organizace Media Research Center MRC ukazuje, že několik amerických státních zástupců financovaných miliardářem a filantropem Georgem Sorosem podkopává americký právní stát. Dokumenty z interní komunikace ukazují, že tito státní zástupci vybraní se Sorosovou podporou prosazují reformy soudního systému, které podle kritiku vedou ke zvýšení kriminality a snížení bezpečnosti. Zpráva poukazuje na to, jak Soros prostřednictvím svých darů
ovlivnil výběr státních zástupců v několika velkých amerických městech. Tito státní zástupci prosazovali postupné změny, včetně kratších trestů za určité druhy trestných činů a důrazu na rehabilitaci namísto trestu. Kritici se domnívají, že tento přístup vedl ke zhoršení právního řádu a tím i k nárůstu kriminality. Příznivci Soroše a podporovaných státních zástupců se však domnívají, že tyto reformy jsou nezbytné pro nápravu nerovností v americkém soudním systému, kde jsou trestné činy trestány přísnými tresty, které postihují Afroameričany a další skupiny, jež jsou v kriminalitě nadměrně zastoupeny. Debata o Sorošově vlivu na americký soudní systém probíhá již dlouho a zůstává žhavým tématem před nadcházejícími volbami, v nichž zločinnost a tresty zůstávají klíčovým politickým tématem. MRC získala na základě několika žádostí o zveřejnění téměř 7800 stran interní komunikace od desítek státních zástupců podporovaných Sorošem. Konzervativní kontrolní skupina uvedla, že její zjištění odhalují, jak Sorošova mašinérie účinně nasazuje armádu z radikalizovaných státních zástupců, aby rozvrátila justiční systém v celé Americe. Je úžasné, kolik státních zástupců v celé zemi Soroš nejen financoval, ale i nadále kontroluje jejich politiku a priority, uvedl zakladatel a prezident MRC Brent Bozell pro Fox News Digital. A přejdeme k poslední zprávě dnešního prvního bloku zpravodajského bloku Geopolitan, interaktivní stránka s aktuálním výskytem případů útoku nožem. Datový online atlas zaznamenává útoky nožem v Německu. Nový datový atlas odhaluje děsivou realitu útoků nožem a vyvolává otázky týkající se bezpečnosti a politických nedostatků. Na veřejnost se dostanou zprávy týkající se útoku nožem jen ve velmi omezené míře. Proto se skupina vývojářů rozhodla vytvořit interaktivní online mapu, která mapuje v reálném čase výskyt těchto útoků na celém území Německa. No a výsledný obraz je skutečně více než znepokojivý. V Německu řádí útočníci s noži a politici tomu přihlížejí. Nová webová stránka messerincidents.de zaznamenala za prvních 7 zářijových dní již více než 100 útoků nožem. Tato šokující čísla jsou nejen výrazem každodenního násilí v německých ulicích, ale také jasným důkazem selhání německé imigrační a bezpečnostní politiky. V německých ulicích dochází každý den k útoku nožem. O mnoha z nich se však média nezmiňují a zůstávají skryty pod povrchem. Webové stránky messerincidents.de, které denně analyzují policejní a tiskové zprávy, nyní poskytují interaktivní mapu, která ukazuje rozložení a četnost těchto násilných činů v reálném čase. Podle tvůrců má tento projekt za cíl poskytnout transparentní obraz násilí páchaného noži a zvýšit povědomí o tomto rostoucím problému. Děsivá realita. Více než 100 útoků nožem během jediného týdne není jen ojedinělým incidentem, ale odráží znepokojivý obrat trendu. Přestože policie často nehlásí všechny incidenty a mnoho útoků není zveřejněno, webová stránka Knife Incidents ukazuje, že násilí v německých ulicích je systémový problém. Skutečnost, že policie není volána ke každému incidentu, jen zvyšuje pocit nejistoty. Citát: o útocích nožem se ve zprávách píše téměř denně
ale pozornost často přitahují jen ty nejextrémnější případy. Tak vysvětluje vývojář Messer Incidents DE. Skutečný rozměr násilí páchaného noži zůstává často skrytý, protože mnoho incidentů se ztrácí v regionálních tiskových zprávách. Tato alarmující čísla jasně ukazují, že stávající bezpečnostní opatření a imigrační politika spolkové vlády selhávají. Namísto řešení příčin tohoto násilí se nadále soustředí na neadekvátní integrační politiku, která nejenže ohrožuje sociální smír, ale také masivně ohrožuje bezpečnost občanů. Zatímco vláda tyto alarmující údaje ignoruje, realita na ulicích je stále brutálnější a nebezpečnější. Je na čase, aby se politici probudili a začali jednat. Místo zavírání očí před realitou musí konečně vést seriózní debatu o příčinách tohoto násilí a přijmout odpovídající opatření. Mapa výskytu kriminality způsobených noži je nejen informačním nástrojem, ale také výzvou k probuzení pro všechny, kteří si závažnost situace dosud neuvědomili. Německo stojí před volbou. Buď vezme hrozící nebezpečí vážně a bude jednat, nebo se bude nadále smiřovat se stále násilnější realitou, kterou vyvolala chybná politika. Tak a k této zprávě se váže ještě poslední zprávička. Ministryně vnitra uzavřela německé hranice. Rakousko odmítne přijmout migranty odmítnuté Německem. Rakousko odmítne dodržovat dublinská nařízení a nedovolí žadatelům o azyl, kteří uvízli na německých hranicích, návrat do Rakouska. Rakouská strana tvrdí, že schengenský systém nefunguje a argumentuje nezvladatelnou bezpečnostní krizí právě v Německu. Německá ministryně vnitra Nancy Faeserová nařídila od minulého pondělí rozsáhlé hraniční kontroly na všech německých pozemních hranicích, čímž de facto uzavřela zemi pro azylovou imigraci. Rakouská vláda nyní dala jasně najevo, že nehodlá přijímat zpět žadatele o azyl, kteří uvízli na hranicích s Německem. Viceprezident rakouského policejního svazu Manuel Ostermann v rozhovoru pro Die Welt prohlásil, že schengenský systém nefunguje. Citát: bezpečnostní krize v Německu je přímým důsledkem neúčinnosti schengenské spolupráce. Neschopnost schengenské dohody účinně řídit migraci vyvedla bezpečnost v Německu z rovnováhy, říká pro Die Welt. Ostermann podporuje rakouskou vládu, která odmítá přijímat navrátilce ze Schengenu. Německo musí buď přijmout současný právní stav, nebo ukončit svou účast v Schengenu. Tak, vážení a milí posluchači, to je pro tuto chvíli ode mne vše a za čtvrt hodinky se budu s vámi těšit při rozhovoru s panem Kobzou opět naslyšenou.